Týden přinese mírné ochlazení, ale na přelomu července a srpna se k nám znova vrátí tropické teploty. A z výhledu na srpen to vypadá, že si tropických dnů užijeme ještě mnoho a zároveň bude i sucho, tím pádem málo bouřek. Počasí tak bude přát například vodákům nebo milovníkům jiných vodních sportů. Ideální počasí je právě dneska a to, co ráda dělám, tak to je tady pedalboard. Ráda jezdím na pedalboardu, ráda plavu a jezdím na inline bruslích a prostě takový sporty, které se léta týkají. Je to bezvadný se hýbat. Nějaký procházky do lesa, když je úplně vedro. No a jinak se držet spíš ve stínu kvůli dětem asi. No. A ty teploty třeba, co máte úplně nejradši? No úplně ne, vedra teda. Když je tak nějak kolem 27 a spíš takový polojasno. No. Ideální letní počasí. Teplo, slunečno, ale nemusí být zrovna těch 30. Do těch 25 si myslím stačí. Pokud jsou vnoučata, nějaká ta voda, výlety a s partnerem hodně jezdíme na kole. Co letos chybí, nebo několikátý rok podle mě už chybí v letě, jsou ty houby, ale to je bohužel tím suchem. Ale jinak houby milujeme. A myslím, že můžeme houbaře a vůbec všechny milovníky hupa přírody potěšit, protože nacházíme se vlastně ve vrcholném letním období, kdy houby rostou. Jednak díky srážkám, díky poměrně vysokým teplotám, ale na které byly navázány bouřky, respektive i přívalové deště, je zalito a houby opravdu rostou. Nejlepší je podle odborníků vyrazit na houby zhruba 10 dní po dešti. Ideálně, pokud následovalo slunečné počasí. Není to tak, že zaprší a houbaři si myslí tak a druhý den houby budou skákat z lesa, to ne. A pokud se v horkých letních dnech budete chtít schladit, můžete vyrazit třeba na hory. Například tady na Božím daru bylo dnes 25 stupňů, zatímco v Karlových Varech bylo dokonce 30. Toho už dnes využila řada lidí. Vrcholky hor byly plné cyklistů i pěších turistů. Alexandra Zvárová, Televize Nova. Už o příštím víkendu bude v Hradci Králové koncertovat jedna z největších světových hudebních megastar, britský zpěvák Ed Sheeran. Přípravy na jeho dva koncerty trvají déle než rok a už také postupně rostou tribuny. Unikátní kulaté a otočné pódium bude uprostřed 60 tisícového davu fanoušků.